Ahoj, to vítám vás u nového videa na Tamitr.cz a dneska se podíváme na hru se jménem Vermin Nation, což je nějaká splácaní na nějaký havěti, národ, věc, nevím, uvidíme. Myslím tím ten název, ale našel jsem tu hru na Game Joltu, byla to jedna z doporučovaných her a má to být hororová, spíše adventura, takže se na to podíváme a chtěl bych si samozřejmě projít celou hru, vůbec nevím, jak bude dlouhá, nevím přesně o co tam jde, nic, takže jenom se do toho zkusíme ponořit a uvidíme, jak to půjde dál. Co jsem četl, tak základní jakýsi příběh je to, že se probudíme v takovýhle obrovský vile, co vidíte v pozadí, jeden pokoj z toho a nevíme, kde jsme, nic si nepamatujeme a jsme v Anglii v roce 1902. Ale absolutně nevíme, co se děje, nic si nepamatujeme, takže uvidíme, co se tady bude dít, takže dáme new game. Ok, rovnou jsme začali. Ano, nevíme, kde jsme, cítíme se unavený a slabý. Ano, musíme najít, co se děje. Takže jo, hra vypadá takhle, docela zajímavý, vypadá to pěkně. Zetko. Prázdná krabička od pilulek. Byl jsem zdrogován, možná, co ty víš, tady si nic nemůžem. Ne, okej. Dobře, tak jdeme dál. Svíčka, dveře. Co? Jo, dveře do, nahoru do, jak se ta kokotina jmenuje. A, víte co myslím. Oh, okej. Ano, vyvaně je krev, kdyby to byl řekl. Ano, ano. Dobře, tak tady asi nic nenajdem, vzhledem k tomu, že mi to ukáže, co můžu mačkat, takže asi nemusím hledat nějaký skrytý věci nebo něco. Krabička, nechceš? Nechceš. Můžeme jít dolů, tak dolů ještě nepůjdem. Další skříň. Lekl jsem se blesku, protože jsem idiot. Dobře, tak jdem dolů. Absolutně nevím, co se děje. A nevím, co se bude dít dál, doufám, že tady nebudou nějaký jumpscary, jo, to je nahoru, tam nechcem. Nějaký jumpscary a prostě chcípnu. No. Jo, můžeme tady tu dát pryč s něčím ostrým. Třeba šroubovákem. Jo, takže tady tu bychom se dostali pryč, ale samozřejmě je to zamčený. Kdo by to byl čekal. No, tady jsme byli? Jo, tady jdeme sem. Tady nějaká jídelní místnost. Kuchyně, furt nemůžeme nic otevírat, tady jenom procházet dveřma. A tady nějaké sklo... no už, super, takže... Když podržíme X, můžeme se podívat na inventář, dobře. A teď už můžeme otevřít tu ventilaci. Zatím je to zajímavý, jenom samozřejmě se nic zatím dít nebude, protože je to úplný začátek, takže... No, proč to jsme jinak zvuky z Half-Lifeu? Tady nic jít asi nemů... Tady jsme si hrábě. To by se dal klidně použít i jako zbraň. Oh, okej. Okay. S tím nic nemůžu udělat? Ne. K čemu mi jsou hrábě? Jo, už vím, jasný, jsem idiot. Můžeme tím otevřít tutu ten vchod sem nahoru. OK, to by šlo. Půjdem doleva. OK, dobrý den. Objasnila se, nevím, co se tady kurva děje. Vypadá to, že má v kapse klíč. Vzali jsme si klíč. Ještě něco? Ne. Dobře, máme klíč, takže jedny z dveří, které tam dole byly otevřeny, můžeme odimknout. Chybí tam ozubený kolečko jedno, takže budeme muset najít ozubený kolečko, což znamená, že musíme do těch zamčených dveří. A teďka nevím, který to byly. Předpokládám, ne, ty, furt doleva, myslím. Jo, tady ty. Ne, tak ty ne. Kurva,
Jedny byly zamčený přepily, ty, které vedly ven, ale ty pochybuji, že by nás nechali otevřít. No tak to zkusíme, proč ne? Nope. Jo, tady byly, myslím, že jedny zamčený, ne? Jo, tady. Oh, jsme na střeše. A zubaný kolečko, nice. Dobře, zatím se nám evidentně daří, protože můžem. Tohle se mi nelíbí. Ta! Dobře, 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 dobře. Ale on se pokud někdy budu řvát, ale já tak trošku... Vy tu hru slyšíte normálně, ale mě strašně řve, aby to ty zvuky byly nějak vyvážený. A já mu s tím pádem tu hru někdy se snažím přeřvávat. Debil ten mechanizm tady. Ano, ale my jsme ho našli, ano. No věda, jak ty to víš, že tam je nějaká tajná cesta? To by mě nenapadlo zrovna, abych si to elektřina. Dole, takže tudy. Dobře, my jsme jaksi cosi viděli venku a bylo to docela zajímavé, kde se něco otevřelo. O. Oh. Měl si pravdu, jak zajímavé. Měl bych najít nějaké světlo, to by se jako mohlo, ale... Tím myslíš jako, že máme jít zpátky, nebo? Blbost. No věda, máme svíčku. Ale laboratoř. Ale vem si skleničku, proč ne? Okay, nějaký subjekt pěk vypadá stabilní, lidská DNA je vidět a musí prý zapracovat na jeho vysoký agresi, což znamená, že tady asi dělali nějaký testy na zvířatech nebo něco? A dávali jim lidský DNA asi? Zajímavý. Já tady. Dolce tvář, aha, víno. Nevím kam kurva jdu, židlička, vem si židličku, proč ne? Prý to bylo rychle zavřený ty dveře, nebo zabarikádovaný, aby něco zůstalo venku, nebo vevnitř. Dobře, tak jdeme zpátky. Další. Tady jsme si kladivo, takže víme, co s kladivem můžeme udělat a nevím, jestli to chci udělat, protože... Jestli tam postavili zeď, aby něco zůstalo zevnitř, tak by tam asi to, co tam bylo, mohlo zůstat, no tak to prostě rozbíhem. Haló? Topí! Nic jsem neslyšel. Aha. To je to u nás, takže jdeme sem. Okej. Okay. Something bacon, no neříkej. Tupič! Fuck you. Nope. Já myslím, že tady bude fakt vrah, ale... Ten název z toho větí asi jsem měl pravdu. Haló? Možná jo. Slyšíme... Ahoj. No, ty si pořád nežbo můžeš mi říct, kde jsme. Nech je na pokoji, jdi pryč, jen jdi pryč. Neboj se, dostanu tě odsud. Co jsem to zavěral, jo. OK, takže fakticky dávali lidskou DNA do Chris. Protože ženská je právě figurína, takhle divný. No, tak ji tady necháme chvilku a asi najdeme něco, čím ji dostaneme ven. Prostěším další... Oh shit! Prosím, pomoc mi, přiblíží se to...
I have to kill my lights and hide. Oh shit! What the fuck? You pinch? What the hell was that? Okay, takže... Jo, byla to krysa s lidskou DNA, nejspíš nezemřela, jak nám říkal ten dopis, nebo žurnál věc. Ale utekli jsme tomu, jsme dobrý. A naši žurnál. Ano. Testovací subjekt 5 je mimo kontrolu, zavřel jsem ho v vězeňské celé a experiment selhal znovu. Musí být zneškodněn. Tohle? Plastiky. Co? Teka ten! What? Počkej, co? Teď jsem to trošku... No? Dobře, buď to byl bug, nebo nevím, co se právě stalo. Ale vedu tím jsme se schovali. Ale nějak divně jsem byl mrtvej, potom jsem byl živej, znovu mrtvej a potom jsem se koukal na svoji mrtvolu. Tak pak, takže... Když se hraje hudba, najít něco, kam se schovat, rozumím. A teď zkusíme dostat pryč tu ženskou. Pokud ještě žije. Vypadá to, že ano. Leave me alone, don't worry, I'll get you. Nope, teď se snažím. Mám ten klid, že jo? No. Tak kurva, otevři to, ne? On komentoval na ten klíč, že to je na otevření té cely, ne? Nebo že by to mohlo být na otevření té cely. Tak já nevím, sakra. Tak se tady porozhlídnem, ale nevím, kam by nám by to pasovalo. Tady to je rozevřený, takže na to klíč asi fakt nepotřebuju. Tady by se vrátili zpátky, tam rozhodně asi nepotřebujem. Tady nic není. No. Haló, nechceš ven náhodou? Go away. Tak doufme, jsem to nějak nebugnul nebo něco, to by jsem opravdu nechtěl. Popřípadně to rychle odehraju znova, ale to pochybuju. Tady zabil tu ženskou, tady jsou jiný klece, tady jde otevřít. Jenom nemůžeme, jdeme sem. Tady jsme sebrali klíč, tady jsme se schovali a nic jiného tady není. Tak sakra. Je to říkal, že by to nejspíš bylo otevření té klece u ní, ale... Máme co zmáčknout, X. Trojka, nic. Nedostal jsem žádné instrukce, nevím, co mám dělat. Šipky, nic. Teď jsem si uložil hru. Eskem, super. Mačkám všechno, já mačkám všechno. Znovu jsem uložil hru, inventář. Nic nefunguje. Prostě akční tlačítko je Z a ona řekne, ať jdeme pryč, a my řekneme, že ji odsud dostaneme, tak bych čekal, že ji fakt odtamtud dostaneme, ale... Našemu... To je divný. Možná jsem to fakt bugnul tím, jak jsem tam několikrát zemřel a obživil se, takže... Já to asi budu muset odhrát znovu. Což znamená, že teďka bude střih a zkusím... se dostat znovu na stejné místo. Nebo ještě zkusíme se tady podívat takhle. Co tady všechno je, kdybychom náhodou něco minuli. Protože pochybuju, že tady ten zrezivělý klíč patří, pasuje k...
hlavním dveřím, který vedou ven, to opravdu pochybuju. Tady už nic. Tady je co? Jo, tady byly ty pokusy. Tady nic, tam klíč fakt nestačím. No a když půjdu sem, tak tady už jsme za chvíli venku, tady jsme venku. Takže nevím. Zkusíme se dostat ven, když to nepůjde, tak toho budu muset dohrát znova, jak tak koukám. Zamčeno, no. Tak to budu muset dohrát znova, asi to tak vypadá, takže... uvidíme se dole u té ženský, a za chvilku, pro vás to bude sekunda, pro mě to bude odhrát někde to celý znova. A uvidíme, jestli to je bug, anebo jestli dělám něco špatně, nebo jsem absolutní idiot a nevím. Dobře, takže já jsem zpět a jsme na podobném místě, kde jsme skončili. Já jsem v místnosti, kde jsme sebrali ten rezavý klíč. A schoval jsem se doprava, šel jsem doprava tady do té skříně, předtím jsem šel doleva a nešli mi otevřít ty dveře a ta věc mě zabila. Taky vím, že jsem jednu věc během tohohle z toho řekl špatně, a to bylo, když jsem četl ten dopis o tom, o těch experimentech, tak tam bylo, že testy prováděl na krysách, ale to se potom nevydařilo, že umřeli, a tak to prováděl na myších, takže tohle to by měla být teoreticky vhodně zmutovaná myš. Tenhle bug, co se mi stal, se stal víc lidem, co jsem četl na stránkách, a musel jsem kompletně vymazat celou hru a znova ji stáhnout, protože ty save byly trošku nějaký divný. Takže se podíváme, jestli to teďka půjde otevřít. Ta ženská. Oh, what? Oh, je pryč, musím se podívat okolo. Kurva, sorry. Dobře, takže evidentně postupujeme, takže se podíváme nějak okolo. Nelíbí se mi zvuk téhle podlahy. What the fuck? Blocks. Ztratil jsem svoji svíčku a srky, na to si děláš prdel. Tohle je úplně nová síť tunelů. Vykopaná tou monstrositou, ježiši, takže tady to dělala ta myš posraná, jo. Teď se bojím, a to hodně, víte to? To se zvuky. Oh, hello. Tady seš, pojď, musíme odejít. Jde pryč, jenom už mě zabij. Prosím, chci ti pomoct, nepotřebuji tvoji pomoc. No. Tak ji tady necháme, proč ne? Nejde nějak přesvědčit nebo něco? Ne, stejný text. Komu není pomoci, tomu není... útěk z tunelu. A na druhou stranu. Jestli tady potkám tu krysu, tak opravdu, no myš, tak opravdu nevím, co budu dělat, protože tady se fakt nikam neschovám. Tady jsou rozdrápaný věci. Okay. Tak jdeme sem do záhadné tmavé díry. Další díra, dobře. Evidentně moje postava má něco s kulenama, protože tam to neprojde. Takže budu muset se najít lopatu nebo něco takového, kosti. Všechny ty nesterické ostatky musela se jich krmit měsíce. Tyhle ženy jsou jen jídlo! Allahu Akbar. Takže jsme asi pod nějakým hřbitovem, protože jsou tady kostry i ve zemi. Nech si musíte všimnout. Kurva, to je obrovská síť tunelu tohle, ale... What? No. Evidentně jsem měl ultra rychle smáčnou zetku, to se mi fakt nepovedlo. Znova. Připravit si zetko. Já mu zatrhnul. V jeho vlastním tunelu jsem drsnej, já nevím kam jdu. Protože ty tunely jsou propojený se starým kanalizací, musí tady věci jít cesta nahoru. Ty tomu věříš. A ono tady taky prováděl testy, super. Tyhle staré kanály jsou perfektní pro sestavení mé laboratoře. Pěkně daleko od mé
Vili, aby to ne, prostě nedalo attention, bitch. A myš je taky ready. To je super, že je myš ready, ale... Aha, takže jsme další svíčku a zápalky. No, každopádně. Teď mi někdo napsal na Steam, děkuji, zrovna jsem chtěl ukončit tohle video. My tady uložíme hru, doufám, že to nějak nebugne, nebo potom se dělat celý znova, protože to by se mi fakt nechtělo. A tady ukončíme tohle video a uvidíme se u dalšího partu a pokusíme se teda nějak dostat ven, aniž by nás zabila ta skurvená, zmutovaná myš. Takže to je všechno pro tohle video a...